Takže vítám vás u dalšího videa. Dneska je to Wheelman. Matko, dopadne mě to furt nejde. Dneska to natáčím přes mobil, takže to bude zase blbý rozlišení, jo. Jenom kdybyste to neviděli. Jo? Taková informace před hrou. Jdeme na to. Shit. Oh, jump! Tyhle Spider-Man. Wow! Hele, keď se vejdu. Ty, stoj, to prdele. Maky. Dělej ty. Nechodíš do fitka? Tebe znám. Já tě znám. V jednom filmu. Chupkins. Mám jednu hvězdu. Dělejme si třeba tady tu motorku. To není motorka. Drž hobo. Kráso. Následní. Haha. Do prdele. Korek. Maky. Ty jste blázen. Jak se vůbec skáče? Kačinka. Je to sem? The fuck? Je to sem? Kam jsem až došel? Já vidím, že to bude tak dlouho. Kačinka. Jdeme na to. Kéž byste mohli vidět, co jsem za to kačinkování udělal. Tak škoda. Fuck bitch. Tady to by bylo asi všechno. A to ještě musím podívat se na to, jak to vypadá. Takže teď je všechno. Uvidíme se u další partu. Takže čau.